vyskočíme. Katěška nás nesluší, ti to počkej si na ten hezkej. Gas. Dopadu.
Dobrá. Jo, nepozder to. Říkáš Láďovi nebo mě? Láďovi. Je ten balón. Dvě, nebo jedna.
tobě. Neřek strike z prvního divy. Thank you.
Jdeme. Tak tak jo, Marťa. Hezký. Domů. Dáško, meta tě nezajímá, zajímá tě míč, jo? Jak si byla natažená pěkně? Out.
vás zajímá, opravdu bych to. Holka, kluk? Kluk teda. Šli box, jo? Thank you.
Bol, bol. Vítězství. Máš šampiona, vy?
takhle, no, já myslím, že to aj vystoupalo. To je vlastná hlou. Tak teda jo. Poslední směru. Jste asi homer, ne? Jeden out.
dole. Thank you.
Děkujeme.